Na zdraví všichni! Vás možná znát Julínou. Ahoj. Už Julínou. Vítáme u nového videa. A jelikož už máme 3 videa, jak spolu děláme nějaký testy, tak dneska tady máme test, který se jmenuje možná ani nevíte, jak moc jste sexy. A jelikož Natka prostě furt nikoho nemá, tak jsem se rozhodla, že Natku testujeme na to, jak je sexy, jako aby jsme vůbec věděli, jako jestli s někdo někoho najde, že jo? Protože podle mě kluci a jako lesbičky lítají na to, když je sexy, ne? Tak jako když nebudeš sexy, tak musíš s ním začít něco dělat. No. To je jasný? Řekni si, že půjdeš do toho. Půjdu do toho. Jsi silná, krásná, sexy holka. Jsem silná, krásná, sexy holka. Jo. Jo. Takže já si myslím, že to nemusíte obkecávat. Jsem prostě rudá. Chápete to? To nevadí. Teď to jak moc jsi sexy, jak jsi hot. Ale ne, fakt je mi hrozný vedr, že se jí má hrozně přetopeno. No pardon, mě pak zima. Natalie, nebudem to obkecávat, jde na jeho Instagramy. Dole v popisku házejte follow, protože... A co mají dát na YouTube? Odběr a pokud ho tu ještě... Jo, aha. Co? Prostě dejte odběr. Já to říct, pokud to ještě nemáte, tak hoďte odběr, víš? No a já se, no, takže znovu. Takže pokud to ještě nemáte odběr, tak tady dole házejte to červené tlačítko odebírat. A zvoneček, když tak, ať vám nebude žádný nový video. Přesně. Oho, tam baba tam. Končíme to. To byl úvodní text. Možná to sama ani netušíte a dříme ve vás opravdová sexuální tlačice. Jak se na to cítíš, co bys tomu řekla? Já bych to k tomu dodala, že je to velice možné. Neváhejte a zjištěte v našem testu, jak to ve skutečnosti je. To mě právě zajímá, tak tak, to. Kvíz. První otázka. Co je to Kama Sutra? Něco, o čem v praxi nemám ani páru. Docela fajn zpestření, docela náročná záležitost. Já jsem to už slyšela, nevím, co je Kama Sutra. Nebo jak jako... to je? No, to je knížka se sexuálníma polama. Jo, to má tvoje sejra. To nedáme, jo, už vím se. Tak co bys dala? Docela fajn zpestření? Mhm. Jo? Jo, určitě, určitě, na 100%. Co je to afrodiziakum? To vůbec nevím třeba. No to taky nevím. Ty vole, tak typni. Děkuji. Zprosté slovo, připravuj pro... Je to prosté slovo, přípravek pro pozbuzení sexuální touhy a velmi krákolomná poloha z Kamasutry. Já bych typla to druhý. Jo, já taky. Že? Jo. Sleduje někdy pornografické filmy či hanba té filmy? Nesleduju. Tak, co za prvé. Co mě děláte? Jestli jsem to někdy něco takového viděla, tak jen koutkem oka a nelíbilo se mi to. Někdy, ale je to výjimečně, stejně jako všichni okolo, takže ano. Já nevím, co mám dát, že? Co tím chceš říct? Ne, já jenom jakoby říkám, že nevím, co mám dát. To pohodě stačí. Já nevím, co bys dala ty. To první, já nemám rada porno. Já taky to nemám rada. To tak na čem přemýšlíš, vole. Ale ty jsi to jako koutkem oka. Ty jakože jako viděla jsi to, ale nelíbilo se ti to. Ne, třeba ne, že bys to dobrovolně pustil, jakože od koutkem oka, jako třeba ty reklamy, nebo že někde vyskočilo. No přesně, tak, ale jako třeba Vaško na to vyskakovalo pořád, že? No však, tak to nebylo jako dobrovolně, že šla a pustila si to. No ne, takže druhý, teda první. Co? Někde ale výjimečně. To první. Kolik jste měla za život sexuálních partnerů? 0 až 3. 0 až 3, 4 až 20, 20 a více. 0. Až 3. Škoda, že to nebyl ten jeden, ty vole. Co jsi pravdě tam dělat po sexu? Já nic. Zapálím se cigaretu, jedu domů, chvíli se mařím a pak usínám. Tak jako ty jedu domů. Mi peníze, já jedu. Já se tak chvíli mazlíš a pak usínáš. A taky nikdy s tím nespala. No jo, tak co bys dala? No, tak je to poslední. Já bych dala, že jdu domů, ale to je jedno. Tak ne, dělám srandu. Ticho. Já si dělám srandu, vole. No. Jaká ideální velikost okurky? Berte z úsně, ústí se. Do 15 cm délky a 30 cm průměr jakože tloušťka. No já vím, to jsem pochopila, vole. Do 25 cm a 6 cm průměr, to je jedno, s tím se do salátu nekrájí. Nakrájit, vole. To je jedno, s tím se do salátu nakrájí.
vole, tak jste dostou sátku na kraj, ne? Ne, tak já nevím. Teď bez prdel. Teď co by zdáte, já fakt nevím, třeba. Asi to prozření. Tak když to prozření, vole, tady. Tak, dobře, tak to prostředí. Bože, tajné sexuální přání. Už je splněné. To je, je moje tajemství. Už mám splněné, ale další by si ještě našlo. Je to moje tajemství, nemusí vás to zajímat. Takže je to moje tajemství. Jo, jo, přesně tak. To je moje tajemství. Bisexualita je přípustná pouze u žen, omluvenka pro homosexualitu, znakem toho, že člověk neumí vybírat. No. Tyhle, tak to není sám dát třeba. Ne. Co plát, něco plácní to prostřední. Taky bych, ale no, jo, ale je to prostřední. Ještě divný. Sex s cizincem jsem nikdy neměla, mě láká, jsem už zažila. A já bez emocí. No. Typek z kebabu. Jsem nikdy neměla. Neláká tě? No. Vole. O tom bysme se hádali. Vaše nejdůležší sexuální abstinence. Abstinence. V řadech dní, v řadech týdnů nebo měsíců, v řadech letech. No tak v řadech letech. No jasně, že. Tak, výsledek. Váš výsledek je 53,3%. Získal jste 16 bodů z 30. 16, jo ty máš 16, takže... Lepší než upřímaček. Takže tvoje hodnocení je. Do sexuální dračice máte opravdu hodně daleko. Tak to jste mě teď urazili. Možná někde ve vás dřímá opravdu minimální dráček. Ale musíte hodně zapracovat na tom, aby vyšlo najevo. O kamacutře jste ještě neslyšela. A co je afrodiziakum, nevíte? Na to, že abyste nějaké vyskoušeli. Příliš sexuálních partnerů jste neměla? Neměla tak... jsem ani jednoho, vole, ty příliš. A tak není divu, že vám v posteli nevadilo a prostě doma není kolika. Nic byste s tím rozhodně měla udělat. Vždyť sex v životu patří a je škoda si o něj nechat ošidit. Hele, jako je mi teprve 15, jo? Nenuďte mě. 16, takže to máš jedno, to už můžeš. No jenom, že mít toho správného kluka je těžké. Kámo, ale to tak dobře to natřeli, co? Ty vole, hej, to posrali. Udělala bych to takhle, pokud tady bude 2000. Jo, 2000. 2000 lajků, tak si ten stejný test udělám taky. Tak to vyjde, že drachice úplně velká. A myslím, že to vyjde už trošku jinak, protože hlavně já jsem, nechci říkat, že ale mám kluka. Takže to vidím trošičku jinak ten pohled, než na kluka. Která ho neměla. Někdy taky ten pevný vztah vážný. Takže hoďte tady do čistě lajků, pokud chcete, aby jsem se otestovala já. Já si myslím, že tímhle videem to můžeme ukončit. A pokud se vám líbilo, tak hoďte like, koment, anebo odběr, za který budeme rádi. Máte v follow na Instagram. Máte v popisku Instagram, takže nám tam hoďte follow. My se vás budeme čekat dalšího videa. Pa pa. Pa, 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 pa. A vy, co nemáte kluky, se netrapte, ho taky nemám. Jelikož chci strašně moc peněz, tak musím video natáhnout na 10 minut, hahaha. Co tahle si říct nějaký vtipy, že jo, tak poslouchejte. Kam jdeš na pivo, vždyť hospody jsou zavřené, nevadí, jdu s Primulou, vtip číslo 2, hahaha, co to je, když se dva bezdomovci mlátí kusy kartonu, polštářová bitva. To vám určitě stačilo, tak pac a pusu.